Řepkové pole, kde si v Německu. Na sklonku léta začíná příroda konat své zázračné dílo na novo. Stačí na to však sama, bez pomoci. Nastal podzim. Mladé rostlinky potřebují právě teď zvlášť hodně sil a ochrany. Život venku nás neustále staví před nové výzvy. Přežijí jen ti nejsilnější. Silné rostliny odolají i těm největším výzvám. Zima je pryč. První zatěžkávací zkouška absolvována. Časné slunce pomáhá zesíleným rostlinám vyrůst v krásný řepkový porost. Ale jeho pěkný svit klame. Ještě není konec. Rozhodující bitva má teprve nastat. Mračna se stahují. Hrozí, že nemoci zničí úrodu. A teď se včasný zásah opravdu vyplatí. Dvojitá síla. Trojnásobná jistota. Toprex. Regulátor růstu a ochrana proti hnilobě v jednom.